Zdravíme vás, přátelé, opět z Black Lotusu. Arnošt společně s Richardem projedou nějaké další věci z pravidel. My jsme se rozhodli vysvětlit, co je to stack, jak to funguje. Já jsem vzal takový zajímavý pelmel od některých starých příkladů, kde je hodně vidět, ale co i novějších. Některých novějších. A pak tady máme nějaké zajímavé interakce, které se staly na ProTuru, přímo na coverage, kde z hodou okolností, myslím, že kdyby se dotyčný díval na naše předchozí pravidlová videa, tak by si nenaběhl. To neudělal. Takže až budete sedět na předních stolech a budete pod kamerami, tak si na nás vzpomeňte, protože možná, že něco třeba z toho využijete. Myslíš, že se Kikáč dívá? No, Kikáčovi bych chtěl pogratulovat. Kikáč, parádní práce, to se mě hrozně líbilo. A taky samozřejmě Juzička, který tam uhrál třetí místo. Jo, jo, Grand Prix určitě. Paříži se nám teda povedlo. Ano, myslím, úspěch pro české úspěch. Barvy. Tak. Co to vůbec je teda stack, Arnošte? Já jsem se tě ptal, já jsem odpovídal, to je něco mezi hráčem A a hráčem B. A ty jsi to ještě vyspecifikoval. Tak. Všichni to slovo používáme při té hře. Dám to na stack. Ano. A jak to teda funguje? Takže kdykoliv hrajete jakékoliv, začneme kouzlem, ten to je asi nejjednodušší. Vezmete kouzlo, dáte ho, jakoby, jak říká tady Richard, do zóny mezi vámi dvěmi na stack. Ano. A v tomhle momentě má něco právo zahrát váš protihráč. Ano, předáváte mu prioritku. Instant. Ano. Pokud něco zahraje... Nemusí to být jenom instant, může to být třeba Svenster. Ale toho hraješ jako instant. Ano. Takže ta věc musí mít ten instant. Ano. Ano, výborně. Pokud něco super zahraje, dá to na stack a následuje to, co tam mám napsané jako druhý řádek. To znamená last in, first out, když to vyhodnocujete. Nejprve se vyhodnotí to poslední kouzlo a jde se zpět k tomu prvnímu. To znamená, ano. Dobře, řekl tady Richard Wenzer, já zahraju svoje kouzlo, Richard zahraje Wenzera, kdo nezná, je to bytost, která když přijde do hry, vrátí cílovou kartu ze stolu anebo ze steku. Ano. Takže, v pořádku, Richard hraje Wenzera. Ano. Wenzer jde na stek. Ano. Teď opět mám prioritu já. Kdybych měl třeba counterspell, můžu zahrát counterspell z counteru Wenzera. Anebo svoje kouzlo. Nebo svoje kouzlo, kdybych měl remand, skontruju svoje kouzlo remandem, líznu si kartu, Richardu Wenzer dopadne do hry. Ano. A nemá na steku nic, ale pravděpodobně mi vrátí permanent. Hmm. Dobře. V tomto případě, nekontruju, Wenzer přijde do hry. Na Wenzer je napsáme trigger efekt, co je trigger, jsme si probrali minule. Když přijde Wenzer do hry, jak jsme to psali, vrať permanent, nebo vrať kouzlo ze steku. Hmm. Výborně. V tomhle momentě přišlo to do hry, Richard určí cíle. Mm-hmm. Co to bude? Já nevím, země. Země. Tak v tom případě mi vrátíš zemi. Pokud tam není nestane, když nebude, nebude nic. Je tam na Wenzerovi? Něco takového? Ať něco neto. Tak mu vrátím potvoru. Dobře, tak zacílíš potvoru. Ano. Opět dostanu prioritu. Ano. Můžu do něčeho obětovat, můžu si něco udělat, to je jedno. Zahrát jiné kouzlo. Pokud to vyhodnotíme, už to nedělej složitější, vrátí se moje popříšera, ano. Následuje kouzlo na steku. Ano. Takže je to vlastně taková pomyslná lajna těch kouzel mezi těmi jednotlivými kouzelníky. A samozřejmě my to popisujeme tak trošičku laicky, ono je to složitější, nebo trošičku, jako kdybyste dělali třeba s level 2 testy, tak už je to složitější. Důležité tak je, že z toho steku, až je to vyhodnocené, tak to teprve jde do toho hrobu. Ano. To protože někteří se snaží... Je část hráčů, který má tendenci zahrát kartu a dát do hrobu. Ano, dát do hrobu. Kdysi dávno to byl jemný prohřešek, teď už se to... Nikdo neřeší, to se toleruje. Ale v momentě, kdy přijde... Samozřejmě je shortcut, zahraju kouzlo, dám ho do hrobu. Ano, ale momentě, pomyslně to tam pořád... Já mám tendenci to pořád dávat mezi nás. Ano, já taky. A je to dobře. Protože co bych to dával do hrobu? Ještě to není vyhodnocený. A ještě k tomu je důležitá věc. Já můžu reagovat sám na svoje vlastní kouzlo. Ano. Typu mám kartu, která kopíruje moje kouzla, když mám na ní napsáno, když zahraju kouzlo, můžu udělat. Tam máš nějaký takový příklad. Tak to mám tady v tom. A v tomhle momentě jsem já aktivní hráč. Hraju svoje první kouzlo, natrigruje můj efekt, já ho dám na stack a teprve potom dostane prioritu. Protihráč. Já ve svém kole udělám kolikců tady tohohle z toho a předám prioritu. Jo, a důležité je teda, že vyhodnocujeme tedy ze zadu dopředu. Ano. Tak. Vrhneme se na příklady, nebo si... Vrhneme se na příklady. Tak jdeme na to.
Já jsem, ano. Já Ano. jsem na úvod vybral něco, co si málo kdo bude pamatovat. Já si to nepamatuju. Podle mě to byl standard, na kterém si hráči nejvíc naučili, co je to stack. Dominantní balíček formátu byl Miraris Wake, jmenovalo se to přesně podle těch dvou karet, které vidíme vlevo, Miraris Wake a Mirari. Ano. Miraris Wake je enchantment, který posiluje vaše pitbytosti, to není tak důležité, ale důležité je, že když tapnete landu na manu, dostanete jednu další manu, kterou ano. vaše země produkuje. Ano. To znamená, že jste byli vlastně dvojnásobné many, díky tomu jste hráli velké drahé kouzla, hráli jste je hodně. Ano. Druhá karta, kterou jsem standardně hrála, byla Mirari, která říká, když zašlete instant nebo sorcery, můžete připlatit 3 many a pokud ano, skopírujete kouzlo a dáte ho na stůl. A můžete určit nový cíl. Můžete, nemusíte. Kompulsy zatím odložme. Takže kdykoliv já jsem něco zahrál, řekněme zabíjení na soupeřovou bytost, tak jsem mohl připlatit 3 many a zahrát druhé zabíjení na jeho druhou bytost. Hrálo to tak a nebo na stejnou jsi mohl klidně. A někdy se to dělo, protože ano, v momentě, když jsem věděl, že soupeř má na ruce counterspell, takže to se aj potřeboval se mi zabít. To se děje běžně i teďka. Tak jsem zahrál zabíjení a zabíjení na jeho bytost a mohl si jednu zkantrovat, jestli chce. Já jsem třeba nedávno hrál taky, když jsme toho tapování za tu jednu modrou s replicatem. A taky jsem dával na tu samou landu, protože jsem věděl, že když mi to zkantruje, no tak pořád to tapnu, že? Je to tak. Jo, takhle to je, počkat. Tak. A krásný byly mirory tady těhle těch balíčku, protože tam se opravdu ukázalo, kdo a jak umí pracovat se stekem. Přesně jak tady Richard popsal, kdy si to skopíruje seslat na další kartu, kdy to seslat na stejnou kartu. Ano. A samozřejmě byl to kontrol, hrál to counterspelly. Takže v momentě, když jste měli na stole Mirari Svejka, Mirari, soupeř většinou neměl Mirari, nebo neměl Mirari nikdy, protože legendární artefakt, bylo legendární pravidlo, ještě. Fungovalo to tak, že legenda byla na stole jenom jedna dohromady. Ano. Takže tu věc měl jenom jeden z nás, ale kompulzy pravidelně mývali oba. Ta karta byla výborná v tom, že se odcyklovala vždycky karta, kterou jste nechtěli, lízli jste si novou kartu, později vás je země. A ten průběh toho byl neuvěřitelný, protože představte si zároveň svoje zabíjení, jak jsme tady popsali, sešlo zabíjení, zabiju vaši bytost, anděla, který tam hrál Exalted Angel, a skopíruju a zabiju druhého Exalted Angela. Co udělá protihráč? Má na ruce jeden counterspell a plnou ruku. Tak sešle counterspell, zacílí jednu moji kopii. Pak pokud se nenásleduje samozřejmě nějaká counterovací bitva, kdyby to můžeme, to skantruje, tak vyhodnotíme counterspell, výborně, on je spokojen a v tom momentě následuje práce s kompulzí. Zahodí, lízne, až najde counterování číslo 2, sešle counterování, skantruje tu první kopii. Chceš tedy říct, že v podstatě hráči můžou do toho steku vsouvat další kouzla. Jo, to ano. Je to důležité, abyste si to vzali, ten stack není nic, co tam už je navždycky, ale vy můžete v podstatě do něj jako kdyby zasahovat. Ano, přesně, vyhodnotím a sem zahájím něco dalšího. A sem, ano. Jo. A můžu reagovat na svoje kouzla, na cizí kouzla, vždycky ten, kdo je aktivní hráč a že spokojen přidá prioritu na druhou stranu. Ano. Tak tohle, tohle je důležité. A když je nespokojen? No tak to je otázka, jak v jaké fázi je nespokojen, že? Jestli něco chce se sílat, anebo je nespokojen a je smutný, ale tak to má smůlu o tom. No, takže a zase, už jsme tady říkali v minulých videích, je důležité spolu v takových fázích komunikovat, ano, a bylo jasné, kde tady co je, hrajete. Rozhodně. Ano. Jo. Tak tohle je důležité, výborně. Pojďme dál. Pojďme dál. Některé karty mají tendence udělat, jak už jsme tady říkali, ty věci ano. Dělají triggery. Prosím vás, na ty karty se, já ti do toho jenom skočím, na ty karty se dívejte odděleně, jo? Ano. Probereme zvlášť Eldra a zvlášť Cirisis Fateful. Tak. Já jsem chtěl vybrat nějaký karty, které mají několik těch triggerů nebo efektů na jednou. Tady to je jednou, v případě Javima Eldra, je to jeden trigger, který říká, když ta karta půjde do hrobu, najděte si v balíčku dvě basic země, zamíchejte. A potom má druhý efekt, což je aktivační, za dvě many obětování, lízni. Výborně. A teď samozřejmě klasika, která tam tehda probíhala, byla obětuju Eldra, chci si líznout a hledám země, nebo nejdřív líznu? No, jako ptáš se mě, teď jsem tě na to odpověděl před videem, že jo? Takže nejdřív si líznu a potom hledám. A čím je to způsobeno? No... Jak to probíhá ty efekty? Jak to probíhá? No, tak zaplatím dvě many, sacrificenu Eldra. Tak, my jsme se tady minule bavili o tom, jak fungují aktivační efekty, to znamená, to, co je před dvojtečkou, to musíš zaplatit. To platím, ano. Tak jako u karty, když hraju, já vymájel na stůl, tak nahoře platím ty 3 zelené a 1. Tak tady úplně stejně poplatek toho, co dělám, tak je zaplať dvě many a obětování a vymájel. Ano. Výborně. Samozřejmě součástí sacrifice ta karta jde do hrobu,
A na stack jde draw a card. Ano. Výborně. V tom momentě se spustí ten druhý efekt, který říká, když je to položený do hlavu, najdi si dvě země. Takže jde na stack nad to. Ano. A následuje last in, first out, to znamená, nejprve se hledají dvě země. Takže jsem to řekl blbě, no, to jsi mě úplně zmátl. Je to tak. Jo? Ano? No. Výborně. Takže v tomhle pořadí, ano. Cities is Faithful má také dva triggery a vypadá to a karta podobně, že by to mělo dělat to samé, co jako v tomhle efektu nějakém, a ono to funguje jinak. Je třeba tu kartu si důkladně přečíst, a až si ji důkladně přečtete, tak mám na vás kvízovou otázku. Máte Cities is Faithful na ruce, sesíláte ho. Soupeř má na ruce zabíjení, vy máte nějaké bytosti, to teď není důležité, a dejme tomu, že tam na to je dost, abyste měli co obytovávat. A protihráč má zabíjení. Jak má seslat své zabíjení tak, aby váš Cities is Faithful a jeho bumerang neproběhl? Už můžem? Můžem. Tak, že jo, sešleš ho, dáš na stack ten exploit a zacílíš potom to zabíjení na toho Cities is Faithful. Ano. Protože ten druhý trigger neříká, když to přijde do hry, ale říká, když Cities is Faithful exploitne creature, tak vrať. Takže já sesílám, nebo přijde do hry můj Cities is Faithful, já dostanu v tom příchodu na stack ten první exploitovaný trigger, a pokud v tom momentě přijde zabíjení a zabije Cities is Faithful, tak se vyhodnotí zabíjení, on jde do hrobu a ten druhý trigger neproběhne. Protože vy sice máte svůj trigger se sacrificem bytosti, který můžete využít, řekněme, máte na stole něco, co fakt chcete obětovat, žere vás to, bavíte vám to život uh-huh, a kolo. OK, obětuju ho, můžu, ale nespustí se ten druhý trigger, protože ta karta není ve hře a není jakým způsobem by se spustil. To je klíčové, co na tom. Jo. Jo, takže některé ty karty mají tendenci vytvářet takové zvláštní stacky, které nejsou úplně evidentní, ale pokud si vždycky uvědomíte, jak ten stack funguje, to znamená last in, first out, tak se dá dopracovat i ve složitějších situacích nějakého řešení toho, co a jak. Je to tak. Dej nám další slide, prosím tě. Tohle si je zase taková stará škola. Představte si, že to se hrálo v Affinity, oboje dvoje, toho černého panáčka, už si málo kdo pamatuje, ten je zakázaný na všech formátech ještě z tehdejšího extendu, už tak asi 7 let nebo 8 nebo něco takového. Ravager asi známe všichni. A černý panáček říkal, když vám umře artefakt, protihráč ztratí život. Mm-hmm. A v Mirrorech Affinity se zcela běžně stávalo to, že jste měli ty disciply na stole oba. Mm-hmm. A tak víceméně běžná situace tehdejšího konstruktoru říkalo, mám Ravagera a disciple a soupeř mám disciple. A teď mám méně životů, řekněme jeden, jak to zjednodušíme, a protihráč má životy dva. A je moje kolo. Chtěl bych obětovat artefakt a mám dost artefaktů, klidně svoje dva a zabít ho. No jo, jenže já když obětuju artefakt, tak umřu na soupeřova disciple. Mm-hmm. A teď je otázka, jestli to má vůbec nějaké řešení, protože to spousta lidí nevěděla, vždycky začala útočit, řešit, co a jak má dělat. Mm-hmm. A ono to řešení má, ale musíte umět správně pracovat se stackem. Já bych soupeři přidal kolo. Ano, to je to klíčové. My jsme to tady ještě neřekli, jak to vlastně ten stack se vytváří na začátku. To znamená, začíná ten, jehož je kolo. Aktivní hráč. Takzvaný aktivní hráč. Hráč, ano. Ano. Ten zahraje nějaké kouzlo, dá ho na stack. Ano. A obdobně to v podstatě platí s abilitama. To znamená, že vždycky od aktivního hráče, pokud jdou ve stejnou chvíli, tak od aktivního hráče tam jde první, a od toho druhého hráče jako druhá. Ale znovu opakujeme to, co jsi říkal, jde to odzadu, takže první se vyhodnotí v podstatě od toho neaktivního hráče. Přesně tak. Takže momentě, když je moje kolo, já obětuju svůj artefakt, to je jedno jaký, tak na stack jde můj efekt whenever artifact is put into graveyard a pak jde soupeřův discipl na to. Takže tady je moje discipl, tady je jeho discipl a jde se odzadu a já umřu. Mm-hmm. A teď je soupeřovo kolo. Takže pošlu soupeře na kolo a v jeho kole v upkeepu obětuju artefakt. Co následuje? Soupeřu disciple, on je aktivní hráč, jde na stack jako první a na něj přijde můj disciple nahoru. Mm-hmm. Následuje vyhodnocení disciple, soupeř ztratí život. Super. Teď bych měl umřít, ale to se mi nechce. Obětuju druhý artefakt. Na stack přijde znova
Oba dva disciplové. Jeho discipl na jeho prvním, druhá Evlita disciple. Soupeř musí být smutný, dostává se dolů. Ano, a tady přijde boj. Ano. Takže a on znova ztratí život. A tímto způsobem, i když jste měli jeden život a soupeř měl tolik životů, kolik byste měli artefaktů, tak to nestačilo a vtipně jste ho zabili. Pak sice po jeho smrti následovala text, na který bylo spousta z vašich smrtí, ale k tomu už ta hra nikdy nedospěla. To je pravda. No, takže pracování s tím stackem je opravdu důležité a může vám vlastně vyhrát celou tu hru. Rozhodnout tu hru. A je třeba si uvědomit, že v Magicu je obrovské množství karet, které mají triggery, aktivační ability a na to konec konců i kouzla. A ta práce s tím stackem je jedna z klíčových částí celé té hry. Mm-hmm. Myslím, že není to jenom pokládání věcí na stůl někde a vyhodnocování. A vyhodnocování. Prostě i tady to člověk musí umět, aby byl tak dobrý jako Arnošt. Myslím, že to bych přeskočil tuhle část. Dej tam prosím další slide. Prosím vás, ale teď, to, teď už jsme ještě u steku, protože patří to tam jsme ještě... Jsme u steku a jsme zároveň u těch aktivačních ebly. Ono, víte, ty věci jdou ruku v ruce. My jsme tady popisovali ve dvou videích po sobě, jak se sesílají kouzla, jak je, fungují aktivační a trigger ability. Jo. Teď se bavíme o tom, jak funguje stack, ale ono samozřejmě to všechno spolupracuje, že jo? A já jsem si sice tady s těmi pravidlovými videí zasloužil to, že se mi stane, že mi občas zavolá někdo z hospody, z turnaje, co se děje a jakým a nějakým způsobem rozsoudím. A stala se mi taková věc, které jsem byl zmaten. Jeden hráč měl Dark Depths. Kdo pamatuje, tak ta karta, odmyslíme si nějaké první části z Ice Country a podobně, ale to důležité je to, že můžete nějak z toho zhazovat žetony a pokud je zhodíte všechny, můžete obětovat Dark Depths a dáte si do hry 20-20 avatara. Samozřejmě asi do toho nechcete zaplatit 60 man, to je dost unreal, takže realita je taková, že to vždycky nějak šídí. Ano. A v tomto případě přichází do hry Vampire Hexmage, to je jedno ze standardních komp, který se hrávali. A Vampire Hexmage říká removni všechny country z cílového permanentu, takže položíte Hexmage, zacílíte na Dark Depths, dostanete 20-20 a vyřešeno. A k čemu došlo? Tak jeden hráč měl Hexmage na stole a Dark Depths na stole a druhý měl Wastelandu na stole. Tak jeden hráč obětoval Hexmage, zacílil svůj Dark Depths, druhý vzal Wastelandu, obětoval, zacílil Dark Depths. A za mě teda je to úplně jednoznačný, protože samozřejmě se nejprve vyhodnotí Wastelanda, zboříte non-basic land, a Hexmage už není mezi námi. Hexmage v tomto momentě by ten efekt toho Hexmage nemá co cílit. Ano, ano. A teď přišel pro mě neuvěřitelný bod, kdy dotyčně řekl, tak já toho Hexmage obětuju znovu. Já jsem nebyl schopen vůbec vysvětlit do toho telefonu, jak je možný, že obětoval něco, co je obětovaný. Prosím vás, sacrifice znamená to, že vezmu tu kartu a dám ji do hrobky. A je to poplatek, jako jsme si tady v těch minulých videích vysvětlili. Já se tady mana dvojtečka, co to je. Kdyby to nemělo sacrifice Hexmage a byly tam řekněme dvě červené many jako casting cost a já jsem měl čtyři mountainy, tak samozřejmě obětuju, zaplatím dvě červený, nic nebudu, zaplatím dvě červený, zacílím, on dá svoji vetlendu a zaplatím dvě červený a udělám to po druhý. Ano, v pořádku. Ale tady je ten poplatek té karty, je sacrifice, to znamená vzít tu kartu a položit ji do hrobu. Jo. A v momentě, kdy máte v hrobě, tak podle mě neexistuje cesta, kdy můžete vzít vtipně zase ze stolu a dát znova do hrobu. Jako to... Já si totiž ještě teďka vybavuju, že se mi někdo ptal, protože teďka je na standardu nebo někde blízko nějaká karta, která říká sacrifice potvoru. A on říká, tak já ji sacrifice a zahraju to ještě jednou, sacrifice tu samou. No, tak to je to je taky dobrý. To jsem se taky jako dobře pobavil. Zahraju goblinní granát a ještě jeden goblinní granát a zase obětuju stejného goblina. No, no, tam je naše sorcery, tak to možná... A dobře, takže to bylo takový karec instantu je hodně. Jo. A právě to si vždycky říkám, jako... Jak to člověka může napadnout, že? Ale tak napadá, takže v podstatě to, co je před tou dvojtečkou, ne. Ano, to, co je před tou dvojtečkou, je sesílací cena, to, co vy na kartě vpravo nahoře, a to, co je za dvojtečkou, je to, co to dělá. Ano. A je-li ten ta věc sacrifice, tak sacrifice znamená, vezmu kartu a dám ji do hrobu. A ještě si vzpomínám na jednu věc, že jsme se toho dotkli, jak ti lidi třeba u toho goblinního granátu, ten oponent chce podstřelovat toho goblina. To je taky dobrá věc. Ano, výborně, to jsem rád, že jsi to řekl. Takže řekněme, výborně goblinní granát, to asi všichni tušíme, jak to funguje, obět za jednu červenou a součástí casting costu obětování goblina, dám 5 damage do cílové bytosti. Ano. Takže
je moje kolo, mám goblinní granát na ruce, goblin na stole, já vezmu, zahraju goblinní granát, součástí kosího tu vezmu goblina, dám ho do hrobu a dám na stack 5 damage někam. Soupeř může v tomhle momentě dostane tu prioritu, ano, ale goblin už je v hrobě. Už dávno tam není. Ano. A to je teďka s tou práci třeba taky v tom hrobě, ne? Jak oni, ti lidi se snaží reagovat, nechají odtapnout toho oponenta do jeho kola a chtějí mu třeba z té lingering sousy z toho hrobu dát pryč. Jo, takhle, no tak... Jo, no, tak, taky ne. Tak Lingering Souls je taky pěkný, když to řekl, takže zrovna mám Lingering Souls a soupeř má něco, co rimuje hrob. Ano. Tormod skriptu, to ano, je jednoduchý. Ano. Hraju Lingering Souls. Na steku jsou Lingering Souls, leží neprostřed mezi námi. A já si chci udělat dva tokeny. To je jedno, co se stane, jestli udělá counterspell, nebo udělá to. Dobře, řekněme, že se nic neproběhne. Lingering Souls udělají dva tokeny a Lingering Souls padnou do hrobu. Teď jsem já aktivní hráč. Když udělám cokoliv jiného, tak soupeř dostane prioritu a já to zjevně udělat nechci, protože mi přijdu o svou Lingering Souls hrobu. Takže první, co udělám, zaplatím flashback Lingering Souls a dám je znova mezi nás na stack. Ano, ano. A soupeř nemá kdy. Nemá kdy použít. Nemá kdy. Ano. Jo. Tohle je důležitý. Veškeré takovéhle interakce chápat, jak to funguje ta hra, protože jinak samozřejmě v momentě, když tam tu prioritu dáte a protihráč vám tu tormozkrytou ty lingeringy odstraní, tak zbytečně přijdete prostě o jakousi výhodu, kterou té hře můžete získat a tyhle věci se prostě dají obcházet, když víte, jak ty věci fungují. Spíš jsem zažil, že ten hráč s těmi Lingering Soulsy je zatapovaný, zahraje jenom jednou, má je v hrobě, proběhne soupeřovo kolo, nechá ho odtapnout, nechá ho líznout. Jo, pořád všechno v pohodě a ten už prostě v main fázi si zahraje po druhý a ten se vsteká, že tou Tormod skriptou, jako, ještě, jak to, že to nešlo. Ono to bylo vlastně celou dobu nachystané, až to bude platit. Ano, ano. A že ono to nejde. Jo, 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 stalo se mi to, viděl jsem to. A někdy jsou zvláštní, bizarní věci, nejlepší to je, když to neumí ani jeden a pak se vznikají zajímavé situace, kdy oba dva hrajou nějakou svoji hru, které vůbec nikdo nerozumí, to mám rád, ale to je jiná kapitola. Výborně. Tak, pojďme dál. Pojďme dál. Další moc hezká karta se stekem. Já jsem vybral takovou kombinaci karet. Jedna je stará, kdo si ještě pamatuje, když se hrávalo UG Madness na standardu. To slovo Madness si skoro nabízí, protože za budeme za chviličku tady máme hodnotit. Znova a o tom, jak funguje Madness, se tady pobavíme. Ale zatím Madness se nepatří. Máme Aquamoebu, která říká, že to je bytost, jejíž 1-3, jejíž power a toughness můžete prohodit za diskardování karty. To byl takový právě Madness Enabler, do kterého se zahazovaly ty karty z Madness. A to mám Wild Slash, já už vidím, šok, kam jíříš, to je jedno, jakýkoliv blesk, šok. A zcela běžná situace, která se stávala na tehdejší dvojce, bylo, já diskardnu tady kartu do Aquamoeby. Je to 3-1. A je to 3-1. Ano. A protihráč říká, no tak to já ti dám tady do ní blesk. A ten dotyčný zmateně toho nechci přijít do výborného Madness Enablera. Tak já diskardu ještě jednou a skočím zpátky na 1-3. Skočí na vteřinku, na možná to, na dvě. A teď to vypadá, průběh od zpátku je, prosím vás, diskardujete kartu a ta karta říká switch. Ta neříká změň se na 3, ta říká switch. Takže nejprve je, počkáme, první switchnutí, šok, druhé switchnutí. Tak vyhodnotíme tohle switchnutí, ta karta skočí z 1-3 na 3-1, teď to vyhodnotí, že? Protože ona byla 1-3. Teď přijde ten šok, takže ona stejně umře. Mm. A tenhle switch jako je k ničemu, ona je mrtvá, nemluví o tom, že teda pokud se samozřejmě chtěli z nějakého důvodu zahodit dvakrát. Pokud ano, tak se to bylo mělo jakési opodstatnění, no, ale no, jinak. No prostě zemřem, nezachráníte, neděláte. Já jsem si na ten efekt už dlouho nepamatoval, samozřejmě tehda jsme ho měli všichni naučený, že to jako to probíhá. A teď onehda jsem viděl nějaký Star City Games a Wandering Fumarole, který funguje úplně stejně. To má identický text, je tam teda nula a je tam teda nula, není tam ten discard. Není tam ten discard, takže se nezesměšníte tím, že jste zahodili kartu zbytečně do hrobu a nic to neudělalo. Ale viděl jsem přesně stejný efekt, dotyčný útočil s těma dvěma kartama, které tam jsou napsané, dotyčný útočil Wandering Fumarole, poklepal na 4-1 a dotyčný ukázal šok a řekl jako in response nebo něco takového, čili v reakci. A když začal znova klepkat náš, to ne. Ale pozor na to, kdybyste to nechali vyhodnotit a switchli na 4-1 a potom zahrali šok, tak on to switchne zpátky na 1-4 a k žádnému zastřelení nedojde. Tam je důležité zahrát ten slash nebo ten šok v reakci na to první switchování, aby došlo k tomu, že switchování je na steku, jo, chytí na steku a on nemůže udělat vůbec nic. Když ho switchne, tak nejdřív, tak dojde k tomu skoku z 4-1 na 1-4 a následně mu šoku. Když neudělá nic, tak ona má na sobě dvě damage a umírá, že? Je to tak.
Jedem dál? Jedeme dál. A teď, takže až pocud jsem chtěl takový nějaký, jak funguje ten stack, abychom si tady to rozebrali. A tady já ukážeme, myslím, jaký je Arnošt podvodník. Já si myslím, že jsme to na tomhle tom povedli. A já už jsem tady několika předchozích videí vždycky jako přijdu z nějakou takovou... A my se vždycky někde chytneme a zamotáme. Ale to je pěkné, prostě... Ale to je krásný, jo. Já tu hru hraju fakt spoustu let a vždycky se mi stane, že i přesto, že si myslím, že ty pravidla umím a že všechno, tak se mi v nějakém pominutí smysly dokáže udělat nějaký neuvěřitelná krpa. Zabil jsem soupeře na minulém Grand Prix Praha, kde se hrál Modern, jestli si ještě vybavujete. Ano, já si vybavuju. Hrál jsem Merfolky a potkal jsem protihráče, který měl Living End. Ten říká, že když to sešle, nebo se to vyhodnotí, tak si všichni odstraní všechny bytosti ze hry a dají je bokem a všechny z hrobu dají je bokem, prohodí se to. Takže to, co ano. přijde z hrobu, skočí do hry a to, co přijde z bytosti, no. se umřou. No, pokračuj, pokračuj, no. My tě usvědčíme. Je úplně jasně. A co jsem udělal? Dal jsem do hry Phantasmal Image, on samozřejmě tušil jsem, že přijde Living End, na který prohraju, takže jsem to dal jako kopii Curscatchera s tím, že budu kantrovat jeho Living End, to je v pořádku. A s tím, že proti dvěma Curscatcherům to bude mít vážný problém, jak to vůbec protlačí na stůl. A tlačil jsem. No a proti hráči se na jeho dvou životech podařilo protlačit to Living End, ano, i přes ty Curscatchery. Tak oni byli obětovaní, že? Tak byli v hrobě už. Takže já to jsem to dělal teda jako backup plán, takže jak jsem byl blbej, tak jsem si myslel, že to vlastně je výborně vymyšlený. Takže jsem vzal těch mrtvých Curscatchery a Phantasmal Image, no. A položil jsem to na stůl, samozřejmě oni mu tam skočili všechny ty jeho bytosti, které měl v hrobě, ano. A všechno jsme to vyložili mezi nás najednou. Já jsem oznámil na jeho dvou životech, že můj Phantasmal Image se mění na jeho 3-4 Slam Walk a v dalším tahu jsem ho zabil. A všechno bylo v pořádku. Až do momentu, kdy asi o dvě kola později přišel ten samý hráč za mnou, našel mě a říká mě, podívej, my jsme to hráli nějak špatně celý. A říkám, co jsme hráli špatně, pak jsem nic zlého netušil. A on, já jsem se bavil s kamarádama a ti mi řekli, že to takhle funguje. A pak jsem šel za rozhodčím a ten mi taky řekl, že to takhle nefunguje. Tak já jsem šel s ním za tím rozhodčím a nechal jsem si to vysvětlit, jak to teda je. A to důležité je, ten Phantasmal Image je napsaný, když přijde do hry, vybere kopii bytosti. Ne, on už přichází do té hry. Tak, on přichází do hry, to není trigger. Ano, ne? On už tam přijde jako kopie něčeho, co už je na stole. Kdyby to byl trigger, tak on ani nepřijde a ten, do hry. A ten Living End, ty potvory z toho Living Endu tam ještě, Arnošt, ty nejsou. Ano, a ty, co tam byli, tak tam taky už nejsou. No prostě to přichází do hry jako kopie bytosti, která je na stole a na stole v tom momentě není nic, že? Takže vy můžete... On přijde do hry jako 0-0. 0-0 Phantasmal Image a udělá... A vysvětlili jsme si tady minule, co jsou dělají state-based actions, takže než všichni dostaneme prioritu něco dělat, dát triggery na stack, tak Phantasmal Image už je v hrobě zase. Je tam, no. Zase přišel, odešel, přišel, odešel. No a já jsem to nevěděl. Ale... Osvědčili jsme ho, přátelé. Ne, já jsem se přiznal sám, to je polehčující. A já jsem si tady tenhle ten obrázek už chystal několik předchozích videí, říkal jsem si, někam musím dát a musím vás pobavit tady tímhle tím. I přes znalost pravidel se prostě občas stávají bizarní záležitosti. No. To se prostě stane pod tího okolností a kamer může se stát cokoliv. A to nebyla žádná kamera, to bylo normálně na stole. Jo, jo. No, dobrá, takže to je jenom tak jakoby zajímavá nějaká interakce. A zajímavost? Ještě tam máš dvě pěknou. Jo? No, tak, já si pamatuju ještě dvě. Tak to je super. Tak tohle je standardní dvojka. Dneska se to běžně hraje. Jeden hráč vlastně Nantuko Haska, druhý hráč hraje Reflektor Mage. Mm-hmm. Sešla Reflektor Mage, zacílí mm-hmm. Nantuko Haska. Mm-hmm. A teď si představte, že mám na ruce ještě jednoho Nantuko Haska. Tak no se pomodlím, že? Tak jedna možnost... Že si toho Nantuka nechám vrátit, no se to vyhodnotí, já se nechám vrátit. A nemůžeš použít ale v dalším kole ho nesmím seslat. A kdybych měl druhého Nantuka, prostě tak ho nemůžu seslat ani jednoho. Pořád se to má Nantuka. Pokud je to můj jediný play, který můžu hrát, tak to asi nechci vůbec udělat. Takže následuje to, že obětuju bytost, to znamená obětuju svého Nantuka Haska na stole. Ano. On teda nedostane +2/+2, ano. Protože už není na stole, to jsme tady s ním probírali asi předchozí nebo předchozí. Tomu rozumíme, ale... Ale neproběhne celý efekt toho reflektora, protože... On neproběhne vůbec, že jo, protože nemá tam je jeden target, tady taky Richard vysvětloval, kterém si předchozí videojí. Když nejsou cíle, efekt neprobíhá, to znamená,
ta věc, která zakazuje to hraní toho Nantuka Haska, tam není a já si spokojeně, nepamatuje, hra si já si nepamatuje. Spokojeně ve svém kole toho Nantuka Haska sešlu. Toho druhého. Toho druhého. Jsem... Ano, ano. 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 Tohle je důležité vědět, prostě takový... Že se dá tady sám v podstatě v uvozovkách do sebe, ono to je tak zní divně, to, ale... Ono se mu říkalo sám do sebe, ale prostě obě tu bytost, samou to svůj vlastní efekt. Ano, ano. Když je to dobré, nedělejte to jako jen tak, jako byste teda, pobavili oponenta. Tak tady ne, ale když ti ho zabijí bleskem, tak já ho obětovám vždycky. Jo. A priori. Mm-hmm. Nevím, proč se to může hodit, ale nikdy se to nemůže být na škodu, že? Takže... Jasně. Když víš, že umře teda, jako, se, když, jako ne, že si do něho pohřbí všechny potvory, pak si ho... Dobrá. Dobrá, a ještě tady máme něco pěkného, co šlo vidět. Tak, a to je to, co jsme inzerovali na začátku. Kdo si pamatuje video se Stray-based Actions a naší zábavou Tarmogoyf Lightning Bolt, tak ta je dobrá, ta je dobrá. To, kterou máme naskoušenou a myslím, že pro hráči všichni ví, jak funguje Lightning Bolt a Tarmogoyf, ano. Ale zjevně někteří neumí, jak fungují Stray-based Actions. Ano. Takže, k čemu došlo? Jeden hráč měl na stole Death Shadow, karta, která je dlouhou dobu na formátu, ale nicméně teď teprve poslední době začala hrát. Trošku se nám prosadila. Ano, 13-13, který má sílu a obranu menší o počet vašich životů. Takže v momentě, kdy máte 12 životů, tak je to 1-1, v momentě, kdy máte 11 a tak dále, tak roste a roste. A teď k čemu došlo? Já si přesně nepamatuju ty počty životů, když bych říkal to nějak nepřesně, tak snad se nic neděje, já to řeknu tak, aby to bylo jasný. Ano. Řekněme, že máte, jste majitelem Death Shadow, máte 7 životů. Uh-huh. Protihráč zaútočil Reality Smasherem 5-5 uh-huh. a dotyčný, který blokoval Death Shadow, uh-huh. jo, došel k tomu kombatu, už by je zablokovaný, Death Shadow blokuje Reality Smashera, zahrál Dismember na Death Shadow. Takže... Jak to zaplatil? To... To asi není důležitý. Dobře. To není důležitý. Zahrál Dismember na Death Shadow, takže ten dotyčný ze 7-7 se posunul na 2-2. Mm-hmm. Tak, a teď následuje kombat. Reality Smasher na Trample. Takže vy dáte to, kolik jde, to říká Trample, to, kolik jde dát damage do bránící ze bytosti, a všechno navíc jde proti hráčovi do hlavy. Takže on dá 2 damage do toho Death Shadowa, který je 2-2, a zbývající 3 damage jdou proti hráči do hlavy. Teď většina lidí by pohřbila Death Shadow, ale pozor, nefunguje to. Je to sekce Tarmogoyf a Lightning Bolt, teď přesně se ještě neumírá, že? Mm-hmm. Umírá se až na vyhodnocení state-based actions. Takže proběhne kombat a následuje čekování state-based actions. Death Shadow sice je 2-2, ale majiteli ubyli 3 životy. Takže z původních 7 se posunul na 4 a Death Shadow tím pádem je 9-9, který má na sobě Dismember, to znamená je 4-4, dostal 2 damage a vtipně přežívá, úplně stejně jako ten Tarmogoy, a následoval protiútok zpátky a ten dotyčný, protože najednou už v jeho kole byl 9-9, tak toho dotyčného zabil. Že to tak pěkně vyšlo, že to přesně ho zabil. Útoku tam, po kterém se měl vyhrát, následoval útok zpátky bytosti, která neměla zůstat na stole, a vítězství. Hmm. A pak následovala dlouhá zábava s rozhodčím, u které já jsem se smál a nešel jsem si pro další sklenku vína, protože mi to hrozně líbilo. A mně se hrozně líbilo to, že prostě přesně jsme se tady o tom bavili. A já jsem předtím, než tady sekce Tarmogoyfem a Lightning Boltem byla, tak jsem říkal, neučte se, jak funguje Lightning Bolt a Tarmogoyf, ale naučte se pravidla, jak ta věc funguje jako celek, protože se to bude opakovat v nějaké úplně jiné konstelaci. A tady to přišlo. A tady to přišlo. A bylo to, mi se to hrozně líbí. Tak, ještě něco tam máme, Arošte? Já si myslím, že ne. Tohle je všechno. Prosím vás, zase už to delší dobu trvalo s tím videem, máme to fakt způsobený tím, že najít dostatek materiálu na... A Roštovi to trvá už, je starší. 40 minutový video, tak to záleží na tom, co mě teda trvá, jsou i jiné věci, které mě trvají, ale to teď se nepatří. Takže prosím vás, když vás napadne nějaká otázka, napadne vás i nějaký problém, který víte, jak se řeší, ale přišlo vám zajímavé to řešení, tak mě napište, pošlete jakoukoliv informaci. Napište, protože on je rádoby středobíjný. A on to má rád, když mu napíšete. Jo, a když mi zavoláte z turnaje a zeptáte se, nebo z hospody. A stejně ho neakceptujete, tak to rád nemá.
No tak to bylo dost paradoxní, ale protože jsem teda dokončím video, když tady bylo řečeno, tak jsem vysvětlil, jak funguje zábava s obětováním a oni ještě navíc nebyli schopni akceptovat můj řešení problému a nikam to nevedlo. Ale to sem nepatří. Když sedíte v hospodě a napadne vás něco, kdo na mě máte číslo, není problém, nebo můžete napsat na Facebook, já na to nějak reaguju. Takže i v nějakých komentářích našemu předchozímu videu jsem něco přepisoval už, takže nebojte se, napište jakoukoliv inspiraci. Ano, je to tak. A na závěr, myslím, že by vás mohl Richard pozvat na turnaje, které budou v nejbližší jo, době. Tak za 2 dny tady máme PPTQčko ve standardu. Tentokrát jsme zvolili. Hned den poté velký standard, no a pak velký modern. Velký modern, pardon. A pak následuje prevko v Shadow s Over Innistrad. Já se na to těším. Takže my budeme mít za chviličku další video. Arnošt, ty musíš. Příští týden. Arnošt, ty jsi nejlepší totiž. Arnošt je prostě si, boží. Povíme si, jak funguje Madness, protože Madness je byl nejlepší, jedna z nejlepších pravidlových ability, která byla kdysi. Ten text je na něm trochu upravený. Já jsem se nevšiml, fakt. Je trošičku jiný. Já si myslím, že je trošičku jiný. A toto se povíme příští týden. Ale co se mi na té sadě líbí nejvíc, není ani tak jako návrat Madnessu, který jsem měl rád, který je zajímavá abilita. A to ty interakce, které se mě té sadě přijdou strašně super a celkově se na to fakt těším. Ale to, co se mi na tom líbí nejvíc, je lore. Ten nápad s těmi upíry už tady jednou byl a už do toho předchozího bloku Innistrad dokázali dát spoustu zajímavých takového těch upírů. To, to není na hodinu. Ale řekl, než mě vymáčknu, těch upírů a tady těch věcí, ale mně se na tom líbí upír, který se změní na mlhu, přežije smrt a vrátí se zpátky. Karta, která je zamrzlá v ledu a z které se vyklupe nějaká příšera. Teď dneska jsem viděl nějakého ducha, který má flavor text, kdy klepe někomu na dveře, má nějakou částečnou neblokovatelnost a když vás jednou projede, tak ho otočíte na druhou stranu. Na druhé straně je něco, co už nejde blokovat vůbec a flavor text je něco jako nejprve je klepání a když se otevře, tak později už neklepe. A prostě poezie, obrázky, karty, z toho jde strach, z toho jde to atmosféra, je to krásný, mi se to hrozně líbí. Tak strach nebo se těšíš? Já se těším. Já se těším. No. Já se těším a pro mě bude příjemný se bát, bude to super. No a jinak k stranu ostatních turnajů pak máme Grand Prix Trial na Prahu ve formátu Legacy. Kdo hraje Legacy, kdo se chystá do Prahy, by si to neměl nechat ujít, protože si myslím, že Prahu právě budete potřebovat. A pak samozřejmě na konci měsíce standardní Game Day, přejmenovaný na jiný day. Je se na co těšit. Je se na co těšit. Mějte se hezky, příští se týden hezky. U videa s novýma už kartama. Už příští týden? No tak za týden a půl už je pre-release, takže příští týden asi, musíme udělat asi, video. Jo. Takže mějte se krásně, Arnošku, můžeš to vypnout. Teďka mějte se hezky. Mějte se.